Dobrý den, vážení přátelé. Dnes si probereme několik zdvořilostních frází. Jak se vám vede? Jak se vám vede? Děkuji, vede se mi dobře. Děkuji, vede se mi dobře. Jak se vám vede? Jak se vám vede? Děkuji, vede se mi dobře. Děkuji, vede se mi dobře. Jak se vám daří? Jak se vám daří? Děkuji, zatím jsem nic nechytil. Děkuji, zatím jsem nic nechytil. Jak se vám daří? Jak se vám daří? Děkuji, zatím jsem nic nechytil. Děkuji, zatím jsem nic nechytil. Jak se vám daří? Jak se vám daří? Děkuji, zatím jsem nic nechytil. Děkuji, zatím jsem nic nechytil. Nevěžte hlavu. Mohu vám nějak pomoci? Nevěžte hlavu. Mohu vám nějak pomoci? Děkuji. Jste velice laskav. Děkuji. Jste velice laskav. Nevěžte hlavu. Mohu vám nějak pomoci? Nevěžte hlavu. Mohu vám nějak pomoci? Děkuji. Jste velice laskav. Děkuji. Jste velice laskav. Jak se dostanu na hlavní nádraží? Jak se dostanu na hlavní nádraží? Nevím. Nevím. Jak se dostanu na hlavní nádraží? Jak se dostanu na hlavní nádraží? Nevím. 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 Jak se dostanu na hlavní nádraží? Nevím. Nevím. Dostanu se na hlavní nádraží autobusem ze Zahradního města ke stanici Želivského, odtud trasou A pražského metra do stanice Muzeum, kde přestoupím na trasu C a pojedu jednu stanici? Nevím. Nevím. V 11 hodin mi jede poslední vlak. Myslíte, že ho chytím? Děkuji. Zatím jsem nic nechytil. Děkuji. Zatím jsem nic nechytil. Ujel mi vlak. Nevíte, prosím, kde je tady nejbližší hotel? Jak se vám vede? Jak se vám vede? Vede se mi dobře, ale ujel mi vlak. Nevěžte hlavu. Mohu vám nějak pomoci? Nevěžte hlavu. Mohu vám nějak pomoci? Když mi řeknete, kde je tady nejbližší hotel. Děkuji, daří se mi dobře. Děkuji, daří se mi dobře. Naschledanou příště. Naschledanou příště.